Praha je dnes jedno z nejkrásnějších měst na světě. Má kouzelné uličky, veliké mosty a staré věže, které vypadají jako z pohádky. Ale víte co? Nebylo tomu tak vždycky. Před mnoha staletími byla Praha jen malé město u řeky Vltavy. Až jednoho dne přišel muž, který měl velký sen. Chtěl, aby Praha byla tím nejkrásnějším městem na světě. Ten muž se jmenoval Karel IV. Vy chcete vědět něco o mně? Velice rád vám to povím. Bylo to naprosto vzrušující a nezapomenutelné dobrodružství. Tak dobře, poslouchejte mládeži. Povídejte. Karel IV. Měl velký sen. Udělat z Prahy srdce celé Evropy. Nechal postavit hrad Karlštejn, aby tam chránil nejcennější poklady a korunovační klenoty českých králů. Založil nové město Pražské, kde vyrostly domy, tržiště i nádherné kostely. A když bylo třeba spojit obě části města, rozhodl se vybudovat pevný kamenný most. Dnešní Karlův most, který stojí dodnes. Karel také myslel na vzdělanost. Založil Karlovu univerzitu, první vysokou školu ve střední Evropě, kde se studenti učili o světě, víře i vědě. Jako římský císař vydal zlatou bulu, důležitý zákon, který určoval, jak se bude volit císař. Díky ní se český král stal jedním z nejváženějších vládců Evropy. Karel IV. Byl nejen král, ale i snílek, stavitel a ochránce našeho národa. A kdyby tu byl dnes, určitě by nám Čechům popřál, aby naše země zůstala moudrá, silná a plná krásy. Tak, jak si ji kdysi vysnil.